Dobrý den, Dobrý den. pane Mako. Ano. Co byste nám řekl tak dnešku? Dnešku je na zimu -4, no. Jak? -5, -4, ale chumeli to. Chumeli to. Jo. Super. Do rána tu máme nadělku. Jakou nadělku, pane Mako? Sněhovou nadělku. Sněhovou? Pane Botoš. Týta huba. No. Jako, ty kurvy, jak to? Ten den. V piči. Ten není jako sekundy na hodinku. Já. Ty starý jak nás. Jaj. Sekundy na hodiny. Co byste tak chtěli ještě vědět? Kdy hodláte založit si rodinu, pane Maku? Hodinu, takže... Ne hodinu, rodinu. Hodinu, aha. Rodinu. No to nevím, no. Prostě až to roztaje. Roztaje. Starý, jak nás to ne? A nepodržu mě. Tak dáme si krátkou pauzičku.